že setí to je jakoby základ pro to, aby se nechal vypěstovat jako dobrý porost. Takže využít prostě optimální podmínky, kdy je půda takzvaně vyzrálá, to znamená, aby tam byla vláha a je potřeba, aby byly i teploty půdy třeba nad 5 stupňů, aby prostě docházelo k dobrému klíčení a vzcházení. Největší jako problém by byl, pokud by došlo k přesknutí a pak vlastně by se mohla to osivo utopit a docházelo by k špatnému scházení. To je právě různý, tam hodně záleží i na té teplotě, i na té vláze. Měli jsme případ, kdy ty podmínky byly optimální a mák dokázal vlastně do týdne zejít a vyřádkovat. Ale zase byl případ, že došlo vlastně k poklesu teplot, byl přísušek a pak to trvalo třeba i měsíc. Jo? Takže a ty porosty pak byly jako mezerovitější nebo nevyrovnaný. Takže je to takový hodně závislý na počasí. Letos dojde k snížení výměry maku, protože odbytové možnosti se zhoršují a patrně v souvislosti s událostmi na Ukrajině a odbytem maku. Rusko a Ukrajina tvořili minimálně 30%, možná i víc odbytu. Tak je předpoklad, že ta poptávka klesne, takže i z toho důvodu jsme na to reagovali a plánovanou plochu jsme snížili.